Ráno jsem se vzbudil, vyskočil z postele, hubu jsem si rozbil, spad do světa, prdele. Yeah, prdele, yeah, yeah. Šel jsem si pro pití do lednice, ale bylo tam jen prošlý zelí a 14 dní stará brokolice. Brokolice jak palice. Chtěl jsem seřvat ženu, tu starou svini, ale vzpomněl jsem si, že žádnou nemám, páč jsem doma nechtěl mít tchýni. Tchýni. Yeah. Ze schodů se kácím, rozrazím dveře, nějakej čokl mi chčije na nohy, jako by to snad byly dva keře. Dva keře. Yeah. Šel jsem na zastávku tramvaje, jenomže nejela, a tak to chodí a tak to je. Tak to je. Yeah. Že půjdu prostě pěšky, jsem si řek, ale bylo to těžký, páč jsem do hovna šlápnu hned. Šlápnu hned. Yeah. Chtěl jsem hovnu otřít koleje, ale špatně jsem se rozhlíd a dostal plecku z voleje. Z voleje. Yeah. Takže mě nakonec zabila tramvaje, ta co předtím nejela, a tak to chodí a tak to je. Tak to je. Yeah. Tap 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 a doo doo.